všichni na místa. Autobus. Barbie car. To je snad nejvýkonnější stroj. Uvidíme, kdo vyhraje. Jediná formule, dvě vojenské auta, tři sportovní, dokonce čtyři sportovní, jeden autobus. Tak to bude ústej závod. Budeme závodit z dragu. Rychlostní závod. Na místa... Řekl bych, že to formule vyhraje. Hrajou nám do toho krásný songy. Připravte se. Jedem. Ano, formule vyhrála. Tady sporták se vyboural. Teďka on spolu závodí vojenský auta. Prostě americká síla. Krásně zaparkováno. Jedem! Ano! Vybourali se obě dvě. Všichni jsou diskvalifikováni. Teďko jde autobus proti Barbie car. Tři, dva, jedna. Autobus měl nedokonalý start. Ano, teď jdou dva sportáky, to snad bude nejlepší závod na světě. Three, two, one. Ano, bílej vyhrál. Dáme replay. Replay. Zpomaleně. Nejlepší čas měl tento bezvadný hráč.